Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachina na eškáč.cz a pozor, dneska taková velká změna. Já jsem se rozhodl, vím, že někteří z vás mi to už psali, abych začal hrát pod novou přezdívkou úplně od začátku. Tak vidíte sami, já jsem si tady dal přezdívku Chnipy, tady jak vidíte. Tak já zkusím hrát úplně od začátku, jenom vám řeknu, jsem bohužel nachcípaný, úplně všechno mě bolí, no ne jako všechno, ale jsem taková teď trochu ležící mrtvola, nedá se nic dělat, ale myslím si, že to bych měl vládnout v pohodě. Tak já jsem tam zvědavý, jak to vlastně je, když hrajete úplně od začátku, jsem to zapomněl. Samozřejmě nemám elo, nemám nic a pojďme na to. Jsem teda pan Chnipy, já jsem ty tam nic nevyplňoval. OK, takže pojďme na 3 plus 0 a je to první partie pana Chnipyho, tak pojďme. OK. Soupeř je na mě drsně naladěn. No, to měl být asi střelcem raději. Tak, a já jsem zvědavý, kam dojdu s Elem, kdy poprvé prohraju partii. A jak se mi bude obecně vůbec dařit. Je to taková zajímavost. Mnozí z vás, kteří se na to díváte, má tady docela slabá ta bílá pole, tak to pro vás může být jako zajímavá inspirace. Co teď? Kun D4, dobře, půjdu kun D4. Jej, tento hraje příliš rychle. Tady ten Li733AM. A ono hrát ty bleskovky rychle není na škodu, ale zase odsaď pocaď. Tak, když půjdu sem střelcem, tak hrozím dáma H5 mat. No, trojtahový mat hrozím. Tak když půjde cokoliv, něco tady, tak je tam dáma H5. Tak, no, teď si udělal vstupové pole, no, má kliku. A dáme stejně dáma H5. A teďka mám ideu zahrát tak, a když to vybere, tak mat, anebo tak. Může mi sebrat toho pěšce, to bych šel se E3 s myšlenkou se B6. Tak, stalo se. Ty úvodní partie asi budou úplná pohoda, ale tak uvidíme tady se B6 mat, pokud bude dáma E5. Tak první vítězství pana Chnipyho, akorát se stal mat, tak dáme nový protihráč. Tak to byla pohodová partie, pojďme, a dívejte se, mám 1742 elo. Já vůbec ani netuším, jak rychle to elo jde nahoru. E3 zahrál, může být jo, E3 může být. A všimám si, že tady ti borci to hrají jako tak extrémně rychle, no, ok, rošáda. A pak to můžu vzít a zahrát D5. Dobře, půjdeme do toho. Jo, on to může jít ještě koněm. OK. Dál to pěšcem hrajeme vlastně taraše opačnýma barvama. Tak, jasně, beru. No a normálně se budeme vyvíjet. Tak, teďka ten můj soupeř to nehraje špatně. Tak jako nehraje to asi nejlíp, ale tak hraje to tak nějak normálně. A nevím, jestli se G4, H3, já ho brát určitě nechci dávat toho střelce tu. Nevím, už na SF5 potom půjdu. Dobrá, já jenom zkusím, no, když půjde H3, no, dobře, já půjdu sem. Ustoupím potom dámou, kdyby bylo třeba, no a teďka má tady izolanta, tak dáme věžku na sloupec. Jinak tak B3 mám se zahrát takhle, jasně, mi to jasný. Můžu normálně ustoupit. A já trošku mám slabý ten bod F7. Kdyby byl na tahu, tak bych zahrál E6 teďka. O toho střelce se nemusím bát. Tak, on zahrál sem. Střelec bere A1, můžu sebrat, ale se mi nechce a půjdu sem. Jednoduše. Budu to hrát prostě úplně easy. Toho střelce mi nechytí. G4 hrát nemůže, ten střelec taky má ústup. Já můžu i takhle. A teď už tu věžku jako můžu teoreticky vzít, ale moc se mi nechce oslabovat tu diagonálu. Počítejme se, A1, věž A1, B5, SB5, dáma D5, dáma D5, věž D5, CC6, to se mi tak úplně nechce. Dobře, já půjdu hned B5, nakopnu toho střelce, no a odeberu, no počkat, když půjde se E2, tak je tam potom taková palba, no musíte dávat trošku pozor. Dáme H5, to je trošku zákeřný, tak tam je Sego 4 teďka, no, do toho mi krásně skočil. Tak, můžu ještě sem dámou, napadnout mi toho. Není ještě hotovo, jo, není ještě hotovo.
Tak, jasně, protože tady bude vytvářet matové hrozby. Ani nevím, co je lepší teď. Nasaháš, tak teď půjdeme dáma sem. F6 je tam důležitý tah, tak teď půjdeme sem. Budeme si prostě krýt toho krále. Tak, CD4 by nemělo, jo, to vlastně vůbec nehrozí, to je věž bere D5. Oh, to jsem teda přehlídl, nevadí. Právě nejsem úplně teďka v dobré formě, protože jsem fakt zdechlej. Dobrá, teďka kolik máme? Minutu 30 musím dámy vyměnit, to je jasné. Musím vyměnit dámy, F6 by to pak chtělo zahrát. Tady ten borec, vidíte sami, mi dává docela záhul. Dobře, seberu. Jakože not easy tato partie. A G5 tam má ještě někdy. Takže tak, já musím tak. A jsem mu tu blbou dámu aspoň konečně chytl, ale jako bude mít tady toho pěšce. Samozřejmě králem. No dobrý, no, oni to hrajou ti borci, ale obecně hrajou extrémně rychle tady ti borci. Jo, má minutu a viděli jste sami, já toto nebyla ta jednoduchá partie, no. Tak, OK, tak tady vyzbíráme všechno, co se dá. Tak, teďka si toho krále. Tady si postavíme dámu. Tak, no, dali jsme mat, ale ty jo, plus 242, wow. Tak to teda skáče ale brutálně nahoru. A vidíte sami, tady toto už nebylo vůbec jednoduchá partie, ale jsem to docela nadřel. Tak, dáme nový protihráč a já už mám teda plus 242, tak to jde teda ale hodně, tak už mám skoro Elo 2000. Tak, dobře, on hraje teď toto. Hrozí ho vzít, dobře. Na H6 to musím dobrat. Dáma D2 to možná ani nemůžu. Dobře, udělám rošádu. Sebral. Dobře, seberu. A co teď? E5, CF3, EBR, F6, CD. Já E5 hrát nemusím tak úplně nutně. Můžu C4. Dáme A4 s myšlenkou, možná A5, nevím, no. C4 taky můžu zahrát, proč ne? Někdy C5 může být myšlenka, jo, tak to ať jde pryč. Tak dáme C3, určitě si pokryjeme to centrum. Tak, on zahrál E5. E5, E5, E5. Není to tak úplně jednoduché. Dobře, já půjdu král G2, mám toho koně krytého. A tou dámou můžu někde zahrát. Jako D5, kůň C5, toho koně tam moc nechci pouštět. Může zahrát někdy F5, no, ten střelec se může rozehrát. To je potenciálně nebezpečné. Dobře, teď už můžu sem koněm, protože už nevisí tu ten. Zahrál F5. Na kůň bere F5, je věž bere F5. Tak dáme vidli. Hrali to vynalézavě, kluci, no. Pak budu muset F3 zahrát. No, samozřejmě musím toho střelce E4, E4, FE4, to by nemělo vadit ten šach na F3. No, stále to není jednoduché, no. Dáma F3, král G1, a pak budu muset tu dámu rychle vyhánět. Asi zase ne tak, abych ztratil toho pěšce na E4, tak asi dáma E3 potom půjdu tak. Jasně, to mám kryté, dámy chci vyměnit.
A určitě chci obsadit F sloupec. Musím taky dávat pozor na nějaké jezdec G4. Jako stále mám toho krále trošku slabého. On zahrál hned jezdec G4. Dobře, to raději vyměníme. Tak a teďka je taková hrozba. Dobře, tak si to pokryjeme, toho pěšce. No a já potřebuji vyměnit ty věže, anebo potřebuju C5. Proč ne? A nebo potřebuji zaktivizovat ty svoje věže, určitě. No, potřebuju i zaktivizovat svoje věže. Tak to doberu, určitě. Nebo tak možná lépe. Ale vidíte sami, no, nejsou to jednoduché partie, jo? Jako třeba tady ten borec to taky nehraje vůbec špatně. Ale já jsem se přiznám, že jsem nečekal, že tak rychle tím elem půjdu nahoru. Tak, OK, půjdeme tak. Dobře, tak. Jako to je úplně vyhrané toto. Musí přestavit věž. No, tak toho už nepokryje. No, měl přestavit věž, no a tak stejně bych to vyhrál, ale vidíte sami, že ty partie jsou tak říkajíc o hubu. A teď si vyšachuju tu věžku. No a to by borec mohl už zabalit. No, dáme teda nový protihráč, ale už se schyluje k tomu, že nevyhrál tu partii. To bylo docela rychle. Já jsem si zapomněl podívat, kolik mám. No, dívejte se, už mám 226, už mám relativně hodně. A já zase, jo, a už toto je hráč 2300. A já zase takovou rychlost nemám, na to 3 plus 0. OK, půjdeme se B4. Ale zatím se panu Chnipimu daří. Tak. A to mě teďka překvapil tou lajnou, upřímně. Já si to vůbec nepamatuju, jak se to hraje. Ale tak to je jedno teďka. Nevím, jestli to je zrovna ten dobrý tak do té pozice, ale tak budíš světlo. Já vím, že na CD7 to budu muset vzít králem. Ale nevadí. OK, uděláme umělou rošádu. Tak, kuň F4 tu je potenciální hrozba. Dobře, dáme H6. Na se H6 možná dáma H8 půjdu. Uvidíme. On to zebral. No super, to jsem rád. Ale už takhle. Tak, máme teďka koncovku. Ten kůň je potenciálně nebezpečný. Dobře, dáme věže na volné sloupce. Tak, zahrál G3, dobře, tak tady tou věžkou určitě toho využijeme. Kuň F4, vlastně nehrozil, kuň bere F4, no, to jsem, tak teďka schválně, jestli půjde kuň F4, tak je po věž bere F4, a tak to asi on uvidí, no. D5 zahrál, wow. Samozřejmě, že je idea prostě sežrat tady ty pěšce všechny. Tak pan Chnipi je neúprosný a chce samozřejmě sežrat úplně všechno, co se dá sežrat. A věž D2. Dobrá, tak půjdeme F5. Jo, máme takovou falangu pěšců. Samozřejmě stále se E2 věž bere, je ideál. Já jsem ale nechtěl, aby mi visel tady tento pěšec. Ale upřímně vůbec jsem netušil, že tak rychle, že já jsem to půjde daleko pomalej jako nahoru, že už teď mám Elo 226, to mě překvapuje, ale jo, už to asi jsem neměl, ale dejme tomu, už budu sbírat. Tak, ty už taky nemusíš jít kupředu. No, nic moc pro mého soupeře, upřímně.
A nebo takhle může být idea, já půjdu asi věžce. No a ta věžka tu nestojí špatně. Já půjdu ještě H5, tím ho úplně, a teďka tuto věžku si zaktivizujeme. A nevím sice ještě kde přesně, ale ještě bychom po cestě mohli něco sežrat. F3 zahrál, věžbere G3 mi dává. Dobře, já to zahraju takhle jednoduše. Možná věž C3 bylo přesnější, věž C3 bylo asi přesnější, no by musel být D3, tam je E4. Nehraju to tak dobře, počkej, co on šel? Jo, on šel tam. OK, ten se ani nevšiml, že on něco zahrál. No a tak stojím na víru, jo, toto je taková pohodovka. A teďka po věž bere, král bere, jo, mi dá šach, půjde věž D3 a mu dám E4, jo, tak nestalo se. Toto se nestalo. Jak to mám vyhrát, sakra. Protihra. Dobrá, tak něco sebereme. No a tady mě pak na F5 bude viset. No asi to nehraju jako úplně přesvědčivě, ale budí světlo. Jako ti dva volní pešci nevypadají vůbec špatně. A ten H6 je ale taky nebezpečný docela. Ty bohu, já ho budu chytat, já to hraju teďka ale blbě. Já to hraju blbě teďka. Jako asi to vyhraju, ale jako toto teda hraju opravdu, technicky to hraju jak neandrtálec. Technicky to hraju jako neandrtálec. A jo, to jsem samozřejmě z té věžovky měl dostat daleko lepší pozici, než toto teďka, co vidíte. Tak, no ale budí světlo. Dobře, jdeme ku předu. Je pravda, že tady tento pěšec, to se mu bude hodně blbě chytat. Ta věžka ještě odřezala šikovně krále. Jako stojím na výhru úplně, ale technika byla příšerná, teda upřímně. Jo. Ta moje technika, ta byla opravdu příšerná. No jasně, no, protože já jdu A2 a pak proč tím králem, jo, vyutíkám. Tak, no, to je, vidíte sami, že to není nic jednoduchého, tak dobře, dejme nového protihráče a už se schyluje, že opravdu nějakou partii prostě nevyhraju, možná i prohraju, dobře, tak pojďme takhle. Dobře, seberu E6, kůň F3, D6. Já kdybych si tak pamatoval, jak se to hraje, a tak ono to je jedno, jak to prostě nastavíme, tak půjdeme sem. Dobře, seberu. Tak. To je nějaká teorie, kterou si už nepamatuju, a to je jedno. Tak, dobrá, půjdeme se E7, to snad není jako špatně. Rošáda s H6. To by mohlo vadit. Rošáda s H6, F6, kuň E4. Dáma E7, no, jako bude to ovbu, no. Možná se schyluje, že dostanu poprvé do rypáku. On to vzal na C6. Jo, počkat, tam vlastně já jsem si takhle mohl kryt ten mat. Aha. Tak to jo, to jsem neviděl. OK. Dobře, tak rychle půjdeme. No, tak to je v pořádku teďka. Jo. Teď ta pozice je super. Trošku jsem ztratil čas, ale jo, já vidíte tady ten motiv, na ten jsem úplně zapomněl. Jestli mám hrát G6, proč ne? Zahrajeme G6. Kůň E4 by nemělo tak nějak vadit. Jo, půjdeme dáma D5. Můžu dáma F5 potom. A na SG5 to prostě seberu a půjdu dáma F5 potom. Možná půjde věž C1, jo, F5 tam je, sakra. Počkat, nemohl jsem zahrát F5 předtím. No, ale hraju špatně prostě, no.
Tak, on šel jezdit G5. Dobře, půjdeme do koncovky, nebo nabídneme mu endšpila. Endšpil nevypadá špatně. Samozřejmě Gčkem. Teoreticky může otravovat. Možná i prakticky. Tak, a C5 teďka, C5 plus F6. Ten kůň mi tady moc nehraje. Toho koně bychom měli nějak dostat do hry. A nevím moc jak letím upřímně. Tak, sebrat na E5, jo, seberu to. Méně figur, méně starostí. To je dobrá figura, ale král tady, no, mi tady nedá nějaké takové šráky tady potom. Jsem to zahrál dobře, jo, on naštěstí tím střelcem se stahuje. To je dobře. To je dobře, pojďme ku předu. Tak a teď si musíme krále taky vylepšit. Nevím, jestli F6 byl na to, co jsem měl dělat v té pozici. Dobře, dáme H5. To krále nějak musíme dostat do hry. B3 šel, dobře, dáme C3 určitě. Dáme E5, teďka E5, já toho krále chci dostat tu, jako chci to nějak kombinovat na toho pěšce. Toho jsem neviděl upřímně, ale tady zase seberu toho. Ale neviděl jsem to, jo? Jako to mám štěstí prostě v pozici. To mám prostě kliku v pozici. Jež E1 je teď hrozba, jsem ho tady neměl dávat toho krále. V konce i toto je hrozba. Jsem zahrál rychle a blbě teďka. No tak co se dá dělat, já musím sem, protože to věž E1 byla prostě strašná hrozba. Dobře, sebereme. To je svině, ten kůň tady stojí fakt nesmírně dobře, tak jedem. Možná věž C2 jsem měl teďka půjdu. On ho nemá jak lít toho střelce, no má trochu smůlu v té pozici, no tak jsem ho nějak už, jo počkám, mám 40 sekund, aha. Takže ono ještě ta partie neskončila, že jo. Jo, on se vzdál, no tak vidíte sami tady Joda, ten hrál jako výborně tu partii, no a vidíte sami, jakože já už to mám jako tak teďka. Ono je taky pravda, jak jsem říkal úvodem, já fakt nejsem úplně ready. Nebo úplně ready je jako hodně slabě řečeno. Tak, no a máme teda asi poslední partii tady tohoto dnešního toho. Tak, jo, pojďme na to, budu hrát teďka solidně, bezpečně. A dívejte se, už mám dokonce 2328. Znovu musím zopakovat, že jsem netušil, že to elo jde tak nahoru. Nevím, jestli se mám bát tahu E4, já to seberu. OK, seberu to. Jako není to určitě to nejlepší, co tady mám dělat v té pozici, ale dejme tomu. To koně dáme tu. Vysí, jasně. Tady by se nějak dostat, by nebylo úplně marné. Dobře, dáme B3. Už mi vyhání moji kobylku. Dobře, když tam můžu, tak tam půjdu, jo, toho mu seberu určitě. Ještě půjdeme sem s tempem. Půjdeme sem a... Do koncovky... Nevím, no, náma D6, nevím, jestli toto byl tak úžasný tah. Tak, OK. OK, no, taky to bylo, no, je to jedno. H6 teď má zahrát asi. Toho by měl vyhnat, jako koně dostat tu, takže já ho... Zase když půjdu s H3, on mi dá H6, se má za spole E4. Dobrá, já půjdu věž D1.
kůň e6, jasně, b4. b4 si myslím, že je dobrý tah v této pozici. Dobře, a teď už, ano, možná c3 jsem měl ještě. Tak upřímně, na tento tah jsem úplně zapomněl. Dobrá, seberu tu. Jo, on to může říct koněm, já jsem idiot. Ajajaj, tak teď už. Tak teď už je problém, Jusne. To jsem úplně přehlíd, že to může sebrat koněm. A tady mám pěšce méně, no mám dvojici střelců, no ale mám pěšce méně teďka. Mám pěšce méně. Takže teď to bude boj. No, nevím, jestli tady jsem měl. Dobře, OK, minuta 30. Ale já jsem chtěl o dva. Sakra. Já jsem chtěl skutečně o dva. A cc4 může. Neviděl. Kůň mě tu vadí. Taková je idea. Já tam mám právě šach kůň C4. Hraje to dobře, no, nechce mi pustit toho krále. Ale já to chci vyhrát, on to chce taky vyhrát, to je dobře. To je dobře, no a už toto konečně jsem už udělal. To jsem potřeboval udělat. A G4 teď jde. Je, to jsem přehlíd toho pěšce, idiot. A no, dobré, já to teda takhle udělám, no. To jsou skvělé šachy toto. Se spadl někdo, analýza, remíza, no. Tak jste viděli sami, no, tak toto. Já nakonec jsem to teda stihl a uhrál jsem remízu a trojím opakováním tahu, ale mimochodem to je taky jedna z věcí, jak já jako nemusím moc hrát tady tyto partie, jste viděli, jo, že posledních milion tahů bylo úplně o ničem. Tady jsem, ale nemám prostě takovou sílu, tady jsem prostě blbec přehlídl toho pěšce na F3, to je
Ale ono je pravda, že tady je to asi jasně, král G5 je chyba. A já tam ještě ideu, když bych měl krále na G5 zahrát G4, protože pan vysí P6 na G6, ale to já se tam prostě nedostanu. Já prostě nemám na to sílu, protože on takhle bude tahat střelcem sem a tam. A já bych potřeboval mít dva střelce, jednoho, který by mi kryl toho pěšce. Že tady, když já, jak jsem šel to král G5, a kdyby teďka třeba on šel sem, jo, já jsem ho samozřejmě neviděl, kdyby šel sem tím střelcem, tak je to G4 už, protože tam po H bere G4, F bere G4, F bere G4 je třelec bere G6 šach a pak mám toho volného pěšce. No a samozřejmě objektivně mám vzít na C4 a tady ještě jako doufal něco víc, ale nejasně, ta pozice je objektivně remíza. Tak, takže vidíte, že v té poslední partii mě můj soupeř zastavil, takhle, jak bych to řekl, tady k tento, a je to moje první remíza. A já jsem zvědavý, já se jenom dívám tady, já jsem zvědavý, co příště. No a napište mi, jestli se vám to líbí, nelíbí a tak dále. Já samozřejmě zkusím potom někdy zahrát i nějaký to turnaj, jak jste mi říkali. A zkusím se podívat, ale to by jsem nehrál tady s tou předívkou, to bych hrál s tou druhou, s tom Sachicvek, jak tady mám. Takže mi zkuste napsat do komentářů, jak se vám to líbilo, či nelíbilo a tak dále, budu samozřejmě rád. No a jestli mám teda v tom pokračovat dále a třeba jestli si uhraju Elo 2500 nebo respektive víc. Ale viděli jste sami, že tady už to není, ty partie nejsou vůbec jednoduché a je to docela bitva. Já vám děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.